Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, zahajuji tedy další jednací den 31. schůze Poslanecké sněmovny. Aby byla zaznamenána naše účast, nejprve vás všechny odhlásím a prosím, přihlaste se svými identifikačními kartami, případně mi oznamte, kdo žádá o vydání karty náhradní. Náhradní karty jinak budou použity stejně jako na 30. schůzi, případně mi je prosím doplňte. Stejně tak omluvy z jednání, použijeme ty, co byly načteny na 30. schůzi, případně žádám o doplnění. A nyní tedy přistoupíme k projednávání jediného bodu, kterým je kritická situace v financování sociálních služeb v roce 2019 a její řešení. Projednávání tohoto bodu jsme přerušili ve středu 29. května. Všeobecná rozprava byla ukončena. Připomínám, že všechny avizované návrhy usnesení je třeba přednést v podrobné rozpravě. Místo u stolku zpravodajů již zaujal poslanec Marek Výborný, který souhlasil s tím, že bude zpravodajem k tomuto bodu. A nyní bychom přistoupili k podrobné rozpravě, do které jsou přihlášeny poslankyně v pořadí, jak je vidíte na informační tabuli, přičemž s přednostním právem mě o vystoupení v rozpravě požádal pan zpravodaj Výborný, takže prosím, máte slovo. Vážený pane místopředsedo, vážená vládo, kolegyně, kolegové, děkuji za slovo. Já bych si dovolil za poslanecký klub KDU-ČSL načíst těchto pět usnesení s tím, že předpokládám, žádáme, aby byla hlasována potom samostatně, jednotlivě. První usnesení zní: Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky ukládá Ministerstvu práce a sociálních věcí a Ministerstvu financí, aby v termínu do 7. června 2019 předložili Poslanecké sněmovně návrh k dofinancování sociálních služeb pro rok 2019 ve výši 2 miliardy korun. K tomu jenom do vysvětlení, termín 7. června je dán proto, že příští týden 7. června jedná Poslanecká sněmovna a bude tedy možné si vyslechnout informaci obou dvou ministerstev, jakým způsobem tedy bude tato věc řešena, a jsme přesvědčeni o tom, že ten týden na to, aby se obě dvě ministerstva, potažmo vládla, dohodly a tu situaci vyřešili, je dostatečný. Za druhé, Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky vyzývá vládu, aby v termínu do 31. 7. 2019 předložila Poslanecké sněmovně návrh finanční alokace na dotace pro sociální služby pro rok 2020. Třetí usnesení: Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky vyzývá MPSV, aby v termínu do 25. 6. 2019 předložilo výboru pro sociální politiku věcný záměr vládní novely zákona o sociálních službách. Po jeho projednání ve výboru pro sociální politiku ukládá MPSV uspořádat kulatý stůl za účasti zástupců Ministerstva financí, Ministerstva zdravotnictví, Asociace krajů, Svazu měst a obcí, Sdružení místních samospráv, zástupců poskytovatelů sociálních služeb k dlouhodobému a předvídatelnému financování sociálních služeb v České republice. Pane poslanče, vás přeruším. Myslím, že ve sněmovně je větší hluk, než by odpovídalo tomu, že jsou načítány návrhy, takže poprosím vaše kolegy ke klidu po obou stranách sálu a myslím, že můžete pokračovat. Prosím. Stačí poslední bod. Co jste měl? Tak ten třetí bod tedy vezmu celý znova. Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky vyzývá Ministerstvo práce a sociálních věcí, aby v termínu do 25. června 2019 předložilo výboru pro sociální politiku věcný záměr vládní novely zákona o sociálních službách. Po jeho projednání ve výboru pro sociální politiku ukládá Ministerstvu práce a sociálních věcí uspořádat kulatý stůl za účasti zástupců Ministerstva financí, Ministerstva zdravotnictví, Asociace krajů, Svazu měst a obcí, Sdružení místních samospráv, zástupců poskytovatelů sociálních služeb k dlouhodobému a předvídatelnému financování sociálních služeb v České republice v dalších letech. Čtvrté usnesení: Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky vyzývá Ministerstvo zdravotnictví, aby do 31. srpna 2019 předložilo Poslanecké sněmovně návrh k valorizaci plateb v odbornostech 925 domácí zdravotní péče a odbornosti 926 mobilní specializovaná paliativní péče do roku 2020 v
případě, že bude Ministerstvo zdravotnictví České republiky v důsledku nedohody v rámci tzv. Dohadovacího řízení stanovovat ve veřejném zájmu parametry úhrad pro tento segment péče pro rok 2020. A za páté, Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky vyzývá vládu, aby v termínu do zákona o sociálních službách valorizace úhradových limitů za stravovací a ubytovací služby v pobytových zařízeních a hodinové sazby za úkony v terénních a ambulantních službách v souvislosti se zvýšením nákladů na poskytování těchto služeb. Děkuji. Já také děkuji. Prosím, shromažďujte u sebe návrhy a stejně tak bych prosil o doručení návrhu v písemné podobě i mně jako předsedajícímu. Nyní tedy přejdeme k podrobné, budeme pokračovat v podrobné rozpravě. Já zde mám žádost o, nebo paní poslankyně Pěnčíková je pověřena za klub KSČM přednášet přednostní stanovisko klubu, takže prosím. Dobrý den, dámy a pánové, tak dovolte i mě, abych vás seznámila se stanoviskem poslaneckého klubu KSČM. Těch argumentů tady včera zazněla celá řada, já už je nebudu samozřejmě opakovat, nás jenom mrzí, že se MPSV a Ministerstvo financí nedokázalo domluvit a srovnat si priority, my v nich máme jasno, proto mi dovolte, abych vás rovnou seznámila s návrhem našeho usnesení. Takže Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky žádá vládu, aby uložila Ministerstvu práce a sociálních věcí za prvé neprodleně předložit analýzu dosavadního vícezdrojového financování sociálních služeb, za druhé souběžně předložit principy nového systému víceletého financování sociálních služeb, které budou zohledněny v novele zákona o sociálních službách a budou odrážet zejména růst minimální mzdy a inflace, a to v termínu do 30. června 2019, za třetí s dotčenými partnery, zejména Asociací krajů, Svazem měst a obcí a zástupci poskytovatelů sociálních služeb, projednat nad rámec připomínkových řízení připravované změny novely zákona o sociálních službách a možnosti dofinancování sociálních služeb a sociální práce v roce 2019 z nespotřebovaných rezerv MPSV, a to do 15. 6. 2019. Za čtvrté, ve spolupráci s garančním výborem pro sociální politiku Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky uspořádat v předloze návrhu zákona o sociálních službách kulatý stůl a následně projednaný návrh novely zákona o sociálních službách předložit vládě České republiky v termínu do 30. září 2019. A za páté, zahájit diskuzi k vyhlášce číslo 505 z roku 2006 sbírky, kterou se provádějí některá ustanovení zákona o sociálních službách, navýšení úhradových limitů za stravovací a ubytovací služby v pobytových zařízeních a hodinové sazby za úkony v terénních a ambulantních službách v souladu s usnesením Komise Rady Asociace krajů ze dne 28. února 2019, a to v termínu do 31. července 2019. Děkuji. Já také děkuji, prosím o předání návrhu usnesení zpravodaji a také sem na předsednický pult. A nyní budeme pokračovat v rozpravě, pan zpravodaj se hlásí. Děkuji za slovo, dámy a pánové, já se omlouvám, s dovolením upravím tak, aby to bylo procedurálně správně, ten první bod navrhovaného usnesení. A toto bude tedy ta platná verze. Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky prostřednictvím vlády ukládá Ministerstvu práce a sociálních věcí a Ministerstvu financí, aby v termínu do 7. června 2019 předložili Poslanecké sněmovně návrh k dofinancování sociálních služeb pro rok 2019 ve výši 2 miliardy korun. Takto tedy zní to správné upravené usnesení. Předpokládám, že i na základě té rozpravy, která tady byla poměrně bohatá včera, tak na tom je tady shoda, protože skutečně tu situaci potřebujeme vyřešit hlavně pro ty klienty, kteří na to čekají. Děkuji. Já také děkuji a budeme pokračovat v pořadí podle přihlášených. Paní poslankyně Aulická je omluvená, takže já ji posunu nakonec. Paní poslankyně Richterová. A ještě připomenu, pan místopředseda Hanzel bude hlasovat s náhradní kartou číslo 12. Prosím, paní poslankyně, máte slovo.
Děkuji za slovo, vážené paní ministryně, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já už jen přečtu po té včerejší skutečně podrobné diskuzi návrh usnesení za poslanecký klub Pirátů. A jen všechny velmi prosím o to, aby skutečně ta situace byla vyřešena. Nejistota je nesmírná. Návrh usnesení. Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky za prvé vyzývá vládu, aby v termínu do 30. června 2019 předložila poslanecké sněmovně návrh k dofinancování sociální práce na obcích a krajích ve výši 200 milionů korun. Za druhé, prostřednictvím vlády žádá ministryni práce a sociálních věcí, aby do 16. září 2019 předložila poslanecké sněmovně analýzu míry spolufinancování krajů a obcí v oblasti za a) sociálních služeb, za b) sociální práce, za c) sociálně právní ochrany dětí, známou z nejaktuálnějších dostupných dat. Za třetí, prostřednictvím vlády žádá ministryni práce a sociálních věcí, aby v souladu s usnesením výboru pro sociální politiku číslo 110 z 2. května tohoto roku předložila do 16. září 2019 poslanecké sněmovně v rámci analýzy možností stabilního či víceletého financování sociálních služeb také analýzu možného zavedení pevného podílu obcí, krajů a státu na financování sociálních služeb, sociální práce a sociálně právní ochrany dětí, včetně zohlednění velikosti obce a rozdílného podílu vysoce kapacitních pobytových zařízení, jakož i vyloučených lokalit. V návaznosti na tuto analýzu by měla vláda předložit i návrh zavedení takového systému vyrovnávacích plateb, který by stanovoval, kdo a v jakém poměru vyrovnává prokazatelnou ztrátu a komu se jako prvnímu vrací případný přeplatek. To je vše, jenom bych ráda také dopřesnila, že chceme hlasovat po jednotlivých bodech a ráda bych také uvedla, že jsem konzultovala s paní ministryní ty termíny a měly by být realistické. Děkuji. Já děkuji. Opět poprosím o předání návrhu zpravodaji i sem předsednickému pultu. A nyní pan poslanec Kaňkovský byl přihlášen do rozpravy. Toho tu bohužel nevidím, takže prosím paní poslankyni Valachovou. Jak už jsem uvedla v obecné rozpravě, většina návrhů, které činí jednotliví poslanci a poslankyně, je podle mého soudu v menší či větší míře, v menším či větším detailu zastoupena už v usnesení sněmovny z března 2019. Za klíčové pokládám zejména dosažení shody a usnesení sněmovny o tom, kdy nejpozději a jak má dojít k dofinancování sociálních služeb a načítám tady v podrobné rozpravě tento návrh usnesení. Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky vyzývá vládu, aby v termínu do 15. června 2019 informovala Poslaneckou sněmovnu o dofinancování sociálních služeb pro rok 2019 na základě návrhu Ministerstva práce a sociálních věcí podloženého analýzou a výstupy Asociace krajů České republiky. Děkuji, opět poprosím o předání návrhu zpravodaji a ideálně i sem na předsednický stůl. A nyní prosím paní poslankyni Pekarovou, která je jako další přihlášena do podrobné rozpravy. Dobrý den, dámy a pánové. Já se dovolím také přidat jedno usnesení, je velice stručné a velice, bych řekla, jasné natolik, aby odpovědělo na tu nejzásadnější otázku, která tady v celé té debatě byla řešena. Proto tedy jej budu teď citovat.
Poslanecká sněmovna žádá ministryni práce a sociálních věcí, aby na schůzi Poslanecké sněmovny v úterý 4.6.2019 informovala Poslaneckou sněmovnu o datu, kdy odešle potřebné finanční prostředky na dokrytí financování služebních sociálních služeb v roce 2019 na kraje. Je to jedna věta, jedno souvětí, ale dostatečně výstižné a dostatečně by nám odpovědělo na tu nejzásadnější věc, která trápí všechny poskytovatele. Proto je to, myslím si, vhodné doplnění všech i těch předchozích bodů, která tady už byla v jednotlivých usneseních navržena. Takže žádám o podporu i tohoto usnesení. Děkuji. Děkuji. Prosím o předání návrhu zpravodaj a sem na předsednický stůl. Požádám sněmovnu o trošku větší klid, ještě stále jednáme a stále jsou načítány návrhy usnesení, abych chtěl požádat, aby se případná jednání k jiných věcech odehrávala mimo sál. Jako další je v pořadí přihlášena opět paní poslankyně Pěnčíková, ale mám za to, že svůj návrh již přednesla. Stejně tak paní poslankyně Aulická je stále nepřítomna, takže ta přihláška propadá. Pan předseda Stanjura se hlásí s přednostním právem. A opět požádám sněmovnu o větší klid. Prosím, pane předsedo. Děkuji za slovo. Nebudu překládat další návrhy usnesení. Já myslím, že ta paleta je docela široká. Jenom mám spíš dotaz na paní poslankyni Valachovou k tomu navrženému usnesení, aby vláda do 15.6. informovala Poslaneckou sněmovnu. To se nedá udělat jinak než zařazením bodu, který by se například jmenoval plnění usnesení Poslanecké sněmovny z 31. mimořádné schůze Poslanecké sněmovny. Tak bych jenom poprosil, že až bude čas, buď zítra nebo v úterý na grémiu, aby váš klub inicioval zařazení takového bodu, abychom neměli jenom usnesení, které se nedá naplnit, protože jak jinak může vláda informovat než tím, že si o tom, o výsledcích a reakci na ta usnesení, která budou případně přijata, řekneme. A pak mám prosbu na paní ministryni a nedal jsem to jakoby další usnesení, když bych mohl. A je to skutečně prosba. Paní ministryně tady včera říkala, že podle analýzy MPSV by to zvýšení těch poplatků přineslo 8 milionů korun. A jestli bych tu analýzu mohl dostat k dispozici, protože paní ministryně, my jsme si večer stihli ve spolupráci s kolegy a kolegyněmi, kteří v té oblasti pracují, udělali rychlou analýzu a vycházeli jsme dat z vaší ročenky z roku 2017, protože za rok 2017 není logicky k dispozici. A tam nám vyšlo, že celkem 3220 máme pobytových služeb a v kterých je celkem přes 68 tisíc lůžek. Naši odborníci z této oblasti odhadují, že zhruba obsazenost je 80% v průměru, takže nám zůstává jakoby obsazených nám zůstává necelých 55 tisíc lůžek. Zase naši odborníci odhadují, že zhruba 30% těch klientů není schopno platit. To znamená, nám vyšlo zaokrouhleně, že 38 tisíc lůžek nebo 38 tisíc klientů je schopno ten zvýšený poplatek platit. A když jsme uvažovali zvýšení například poplatku za stravné o 10 korun, ne o těch 20, ale o těch 10 korun, tak nám to vyšlo 140 milionů korun ročně. A kdybychom 10 korun a ne 20, jak my navrhujeme, použili poplatku za ubytování, tak je to dalších 140 milionů korun. A dokupy je to už 280 milionů korun. A vy jste mluvila o 8. Tak já bych byl rád, kdybychom mohli porovnat tu metodiku a ty výpočty, protože pak se můžeme přijít, jestli to hodně nebo málo, ale pokud nemáme shodná čísla, tak ta debata je trošku mimoběžná. Takže prosba, jestli byste mi to mohla poskytnout pro náš klub, bez toho, že bychom dávali usnesení a bez toho, že bychom dávali písemnou interpelaci. Děkuji. Děkuji. Nyní tedy je písemně přihlášen pan poslanec Kaňkovský, který tu však stále není, takže já ho odmažu a hlásila se mi jako první paní poslankyně Pekarová z místa, poté paní poslankyně Mráčková.
Já se omlouvám, jenom v tom usnesení, které jsem načetla, jsem zapomněla přečíst správně tu formulaci, a proto jenom chci doplnit, že Poslanecká sněmovna žádá prostřednictvím vládu, paní ministryni, tak jenom aby to zaznělo i na mikrofon, že to usnesení se v této věci musí změnit, aby bylo opravdu precizní. Děkuji. Ano, já také děkuji. Nyní paní poslankyně Mráčková. Děkuji za slovo, pane místopředsedo, vážené kolegyně, kolegové. Já bych také chtěla načíst usnesení, nebo respektive chtěla bych opravit... Pardon, paní poslankyně, já vás přeruším a požádám sněmovnu o větší klid. Je zde velký pohyb, je zde velký ruch, já bych prosil o zachování klidu. Prosím, pokračujte. Chtěla bych upravit usnesení, které tady přednesla paní Pěnčíková, a to v bodě číslo 5. Poslanecká sněmovna žádá vládu, aby uložila Ministerstvu práce sociálních věcí v bodě číslo 5 novelizovat vyhlášku číslo 505/2006 sbírky, kterou se provádí některá ustanovení zákona o sociálních službách, valorizace úhradových limitů za stravovací a ubytovací služby v pobytových zařízeních a hodinové sazby za úkony v terénních a ambulantních službách v souladu s usnesením Komise Rady Asociace krajů ze dne 28. února 2019, a to s termínem do září roku 2019. Děkuji. Děkuji, je to tedy... Jestli jsem to pochopil, protinávrh proti tomu návrhu 5, prosím o jeho předání zpravodaji. V tuto chvíli jsem vyčerpal všechny přihlášky písemné i z místa do rozpravy, takže pokud není dalších přihlášek, rozpravu končím a budu vyhlašovat 20-minutovou přestávku na poradu zastupitelů klubů, tedy do 12:05, ať to máme kulaté, a pak budeme pokračovat v této schůzi. Takže zástupců klubu, ano. Klub KDU požádal o... Takže prosím o... přestávku do 12:05.